DM Drogerie Markt. Zde jsem člověkem, zde nakupuji a to už 25 let. Možná se vám to nezdá tolik, ale pro mnohé spolupracovníky je to pořádný kus života. Jako například pro jednu vedoucí prodejny. To je Martina, jedna ze spolupracovnic, která pracuje v DM už přes 20 let a dle jejich slov by nikdy neměnila. Jak se jí v DM líbí? Vzhledem k tomu, že u DM jsem už 21 let, tak moc. Nastupovala jsem po mateřský dovolený jako pokladní na částečný úvazek a vlastně do prodejny, která byla první v České republice otevřená v roce 1993 shodou okolností. V současnosti pracuji jako vedoucí už skoro 10 let a vyhovuje mi rozmanitost práce i možnost organizace. Stejně jako Martina, pracuje ve společnosti DM v České republice skoro 2700 spolupracovnic a spolupracovníků ve více než 220 prodejnách. Pracují u jednoho z nejoblíbenějších a nejlépe hodnocených obchodníků. Proč? DM vnímáme trvalou výzvu uspořádat naše ekonomické společenství tak, abychom zušlechťovali spotřebitelské potřeby našich zákazníků, abychom nabízeli spolupracovníkům možnosti rozvoje a jako společnost působili v našem okolí vždy příkladně. A jak se tedy v DM cítí její zákazníci? Je tady příjemný personál, hezky pozdraví, je tady široký sortiment, a vždycky mi dobře poradí. Možná proto je DM jedna z nejlépe hodnocených společností. Její hodnoty jsou cítit z rozhovorů se spolupracovníky i s partnery, ze sortimentu, z přátelské atmosféry prodejen i jejich vzhledu. Víte, jak vypadaly drogerie dříve? To jsou obrázky z drogerií v době, než přišla na svět DM. Změnu přinesl až nový koncept drogerií se samoobslužným prodejem a volným přístupem ke zboží, který založil stejně jako společnost DM Drogerie Markt v roce 1973 Götz Werner v Německu. Posléze se spojil se svým sportovním partnerem Günterem Bauerem a v roce 1976 založili společnost DM také v Rakousku. No a u nás v České republice stál u zrodu DM již před 25 lety současný jednatel společnosti pan Gerhard Fischer. DM hat in Tschechien im Jahre 1992 angefangen. Wie war es eigentlich damals? Ja, nachdem unsere Kollegen in Deutschland und Österreich sehr erfolgreich waren mit DM Drogeriemarkt, war es natürlich naheliegend zu sagen, probieren wir mal in den umgebenden Ländern von Österreich dieses Konzept zu multiplizieren. Und wir hatten dann in Budweis einen Testmarkt in der Sokolska hier in Budweis gemacht. Dieser Laden war deutlich kleiner wie die heutigen Läden, so um die 200 Quadratmeter groß. Und wir hatten ungefähr 3000 Artikel damals im Laden. Und der jetzt bekannte Dauerpreis war nicht existent. Wir hatten nur Aktionspreise damals mit zweiwöchentlichen Flugblättern. Und dieses Konzept war damals in den Siedlungslagen sehr erfolgreich. Nová filozofie obchodu jako otevřeného trhu se uchytila nejenom v Německu a Rakousku, ale všude tam, kde DM vstoupila, od Německa až po Bosnu, od Rýna až po Černé moře. A vždy to bylo pod stejnou značkou a se zárukou stejně vysoké kvality. Člověk se tak stal centrem všeho dění. DM Drogerie na počátku svého působení v České republice otevírala své prodejny především v centrech měst a v pěších zónách, tam, kde byla pošta, úřad, aby to měli zákazníci po ruce. To se změnilo zhruba před 15 lety a bylo nutné vyjít novým trendům vstříc. A to tak, že dnes je většina našich filiálek v obchodních centrech a v retail parcích, protože zákazníci jsou nároční, chtějí parkovat, chtějí zábavu, nechtějí jenom nakupovat a chtějí mít krásné nákupní prostředí. Proto takové široké uličky, proto krásná filiálka a o to, aby byla takhle pěkná, se stará tým expanzních manažerů. Kromě těch správných míst je důležitý i sortiment. Také jeho nabídkou se DM odlišuje oproti konkurenci. A to především jeho šíří v oblasti zdraví a krásy.
Nabídka každé prodejny je navíc přehledně zorganizovaná tak, aby právě její zákazníci se svými specifickými požadavky našli své oblíbené produkty na těch správných místech a vždy za výhodnou cenu. A když už je řeč o zboží, tak to je do prodejen dodáváno díky centrálnímu skladu v Jihlavě. Jsou to stovky palet denně. Stovky palet dovnitř a stovky zase ven, aby naši zákazníci měli své oblíbené zboží na těch správných místech vždy v ten správný okamžik. Jsme přesvědčeni o tom, že zákazník nechce běhat po akcích a být zklamán následně tím, že jeho výrobek již v akci je vyprodán. Jsme přesvědčeni o tom, že zákazník chce nakoupit zboží tehdy, když ho potřebuje, a ne když je někde právě v akci. Co však zákazník chce? Chce nakoupit výhodně. A jak hodnotí spolupráci s DM její obchodní partneři? Co je nejdůležitější pro každou společnost, jsou lidi. Lidi zapálení, lidi s otevřeným srdcem, lidi s radostí pracovat, lidi s chutí pracovat, lidi, kteří se chtějí dál posouvat a chtějí se dál učit. Jsem velmi rád, že ve společnosti DM i ve společnosti Koty tyto lidé jsou. Aby firma mohla i nadále prosperovat, musí se stále rozvíjet a sebevzdělávat také její spolupracovníci. A to ve všech ohledech. Největším pokladem v naší společnosti je člověk. Člověk se svými přáními a touhami, člověk s chutí a zájmem se dále vzdělávat. Proto mezi tři základní činnosti našeho rezortu patří nábor spolupracovníků, abychom do naší společnosti získali ty nejlepší lidi s dostatečnými znalostmi, zkušenostmi, s chutí pracovat, aby měli dostatek času k řádnému zapracování a zaškolení a abychom je podnítili k tomu, aby stále pečovali o svůj osobnostní rozvoj a odborný růst. Sebevzdělávání, to je to správné slovo do budoucnosti. V DM existuje velmi propracovaná nabídka vzdělávacích programů a dostatečný prostor pro individuální sebevzdělávání. DM je společnost, kterou její okolí bedlivě pozoruje a hodnotí. DM stále zlepšuje svoji nabídku i služby a vytváří prostředí, kde se zákazník cítí především jako člověk. DM. Zde jsem člověkem, zde nakupuji.